Servus, všichni. Hejte, tak si představte. Jo. Že mi ten balíček nepřišel. Objednávala jsem to v pátek. Psali do 2-3 pracovních dnů. Jo. A už je středa. A pořád nic. V pátek jsem to objednala. A ani e-mail mi neposlali nic. Takže nevím, co se děje. No. Naštěstí nemám fanoušky, kteří by byli zklamený, takže v pohodě. Jo, co se týká barvy halitu, tak jsem si pořídila novou. Super, takže mi odchází i mikrofon. Jo, nejenom, že obraz je na velký prd, ale odchází mi i mikrofon. Jo, před chvilkou jsem natáčela video a to vůbec nebylo slyšet. Byl tam slyšet jenom šum a jak hejbou pusou. Takže musím odznova říkat to, že jsem si pořídila odbarvovač od Sajos. Tady ten. Má zasvětlit až o 9 odstínů. Snad jim je dobře slyšet. A povedlo se, no. Je to blond. Na tomhle světle sice napřed. Není to tak oranžový, jak to vypadá. A je to v pohodě. Mám, co jsem chtěla konečně. Až na ten balíček. Ale tak třeba zítra. Mějte se všichni hezky a brzo snad na viděnou. Jinak dneska mám opět 16 H Lip Color. Obočí nemám vůbec a mám jenom linky a řasinku. Tu, co používám normálně.